Tak, dneska bych chtěl navázat na to, o čem jsem mluvil minule, a zaměřit se víc, pustit se už pořádně do knihy Římanům. A to je taky mým plánem na další naše kázání, je projít minimálně první kapitolu Římanům. A chtěl bych vám přiblížit to, co jsem se z té knihy naučil já, to, co jsem se naučil, nechtěl bych se vyvyšovat jako někdo, kdo chápe tu hloubku té knihy, nebo jakékoliv knihy Bible, ale jenom se sdílet o to, co jsem se naučil, co jsem vypozoroval z té knihy já. Nejdřív ale udělám krátké opakování toho, o čem jsme mluvili minule a jak na to budeme navazovat. Protože minule jsme mluvili o tom, kým, ten nadpis jsem tomu dal, kým jsi jako člověk, co tě dělá to, co tě dělá kým jsi. Dal jsem příklad, například když se někdo představí a řekne, já jsem zdravotní sestra, já jsem učitel, já jsem strojař, já jsem stavař, tak následuje většinou, proč tomu tak je. Že někdo řekne, já jsem zdravotní sestra, protože pracuji v nemocnici, já jsem učitelka, protože učím tady na té škole a tak dále a tak dále. A mluvil jsem právě o tom, kým my jsme. Kým my jsme a kým bychom měli být, kým my jsme. Kým my jsme a kým bychom měli být jako věřící. Měli bychom říct, já jsem věřící, já jsem křesťan, právě protože věřím, že Kristus za mě zemřel. Právě kvůli evangeliu. A to evangelium, o kterém budu mluvit, tak tím se zabývá hodně kniha Římanům. Je to taková velmi důležitou věcí, tou nejdůležitější věcí. Takže mluvili jsme o tom, o té identitě, kým člověk je. Odkazoval jsem se také na knihu Genesis, kdy v knize Genesis čteme o tom, že je každý z nás stvořen k božímu obrazu, ale každý je hříšný, všichni jsme hříšní a všichni jsme padlí a daleko od boží slávy. To jsme pak četli v Římanům 3, 23. Ale skrze Krista může každý z nás být ospravedlněn. A v tom je pak naše nová identita, že naše identita už není v hříchu, není v tom, v té naší hříšné přirozenosti, ale v Kristu. A na tu důležitou podstatu toho evangelia, té dobré zprávy, bych také chtěl navázat v knize Římanům. Taková klíčová slova, která budu opakovat často, je evangelium, základy, identita, Římanům, Pavel. To budu říkat znovu a znovu, toto kázání, tak jestli si chcete, můžete si dělat čárky, kolikrát jsem to řekl, ale varuju dopředu, budu to často opakovat. Chtěl bych rozšířit váš pohled na to, co to vůbec kniha Římanům je, kde se nacházíme, komu to kdo píše. A bude to jako mapa, kterou vám chci předložit. A budou chvilky, kdy se oddálíme a chceme se podívat na celou mapu, kde se nacházím v tuto chvíli, a pak se zaměříme na nějakou konkrétní oblast. Jako když odevřu mapu na internetu, tak chci nejdřív vědět, jsem v Česku vůbec, v jaké části Evropy jsem třeba, a až pak teprve začnu konkrétně hledat nějaké místo, které chci. Takže vám chci také předložit takovou mapu toho, kde se budeme nacházet. A budeme procházet, začneme v Římanům od první kapitoly, ale nejdřív si musíme, chci zdůraznit právě to, co dělá křesťana křesťanem. Co tedy dělá? Co dělá tebe křesťanem? Co dělá někoho, kdo se nazývá věřící, věřícím? Na čem si zakládá? Na čem staví? Mám tady nějaké příklady taky, mám tady obrázky. Poprosím o první obrázek. Jsem stavař, takže mě to tady úplně nadchlo. To jsou základy. Jsou základy pod každým domem. Jsou základy, nějaký pevný základ, na čem staví. Tady jsou základy nějakého domu, ale v podstatě ta těch základů je stejná.
Je to něco pevného, něco tvrdého, něco solidního, na čem pak ten dům můžeme stavět pozdější. Jsou pod domem, jsou velmi důležité a člověk by mohl říct i, že jsou to nejdůležitější, co ten dům má, protože pokud je tohle trošku šikmo nakloněné, když jsou základy nejsou správně udělané, tak pak celá ta stavba je nakloněná a není tak není rovná, všechno je tam křivé. A pak, když mám druhý obrázek, tak pak už ani nejsou vidět ty základy. Přestože jsou tak důležité, tak často, nebo skoro snad vždycky, nejsou vidět ty základy. Není to teda ten stejný dům, ale pro ilustraci to stačí. A nezáleží pak na tom, jak ten dům vypadá. Nezáleží, jaké tam mám okna, jakou mám omítku, jakou mám střechu. Na tom nezáleží, protože pokud mám problém s těmi základy, s tím hlavním, tím důležitým, tak pak se to projeví v tom celém domě. A to je jako, to slouží jako ukázka toho, na čem si i my máme zakládat. Pokud máš problém se základy v domě, máš pak problémy i s celým domem. Příklad je například v Matouši 7:24, kdy mluví o moudrém muži, který staví svůj dům na skále, a pak to přirovnává k hloupému muži, k nemoudrému člověku, který svůj dům staví na písku. Jak si můžete představit, tak jakmile pak přišla velká voda nebo se něco stalo, tak ten dům nevydržel a spadnul. To je zase příklad toho, jak důležité ty základy jsou. A na čem zakládáš svůj životy? Na čem stavíš? Co dělá tebe tím jsi? Už to nemusíme ukazovat, ale posuneme se dál. Právě protože tohleto je také důvod, proč Pavel píše tento dopis. Pavel je autor té knihy Římanům. Je to jeden z dopisů, který on psal velkou část Nového zákona. A toto je jeden z dopisů, který píše. A píše to právě církvi, rané církvi v Římě. Když se teda uděláme krok zpátky, podíváme se na tu celou mapu a podíváme se, co Řím je, kde Řím je, tak Řím je centrum té římského impéria, velké, rozsáhlé impérium. V tu dobu někteří historici říkají, že měl až 1 000 000 lidí, jenom Řím sám. Bylo to centrum všeho dění. Bylo tam mnoho bohů, pohanství, modlářství. Pavel se pak dotýká i konkrétních, jako například sexuálních hříchů, kteří i v té církvi byli s čím se Řím potýkal. Měli silnou armádu, krásnou architekturu, umění, vědu, ty památky, které Řím má, můžeme obdivovat do dneška. Dalo by se říct, že to byly jako Spojené arabské emiráty toho antického světa, že to bylo úplně to nejúžasnější, co tehdejší svět vyprodukoval. Do toho všeho vstupuje Pavel se svým dopisem Římanům a píše to právě té církvi. On nepíše svůj dopis senátu, nepíše svůj dopis Cezarovi, nepíše ho mocným lidem, aby je ovlivnil. On to píše v podstatě všem lidem. Samozřejmě je to zaměřené na tu církev, ale píše to pro všechny lidi a nechá Boha působit. Nesnaží se ovlivnit senát nebo Cezara nebo někoho u moci a zapůsobit na něj, ale píše to všem lidem a dotýká se toho základu. Říká, váš základ není v pořádku. Tohleto je základ. A nechá Boha působit. Nechce vyřešit politiku, nechce vyřešit finance, nechce vyřešit válečné konflikty nebo kulturní rozdíly nebo vše, čím se určitě Řím také zabýval, ale chce se právě dotknout toho nejdůležitějšího, toho základu. Pavel se zaměřuje
na ten nejhlubší a nejzákladnější lidský problém, a to je právě na hřích. A pro nás, co to znamená pro nás, je, že to nemám jenom číst a říct si, o, ty byli tak špatní ti Římani, protože to nechápou, takovouhle základní věc jim musí Pavel připomínat. Ne, my musíme tu knížku číst, jako by to bylo i pro nás, protože je to pro nás. Boží slovo je mocné a je pro nás právě, aby nás usvědčovalo, aby nám ukazovalo ne na to, jak špatní jsou ostatní, ale na to, jak špatní jsme my, co bychom my měli zlepšit v našem životě. Tak Pavel poukazuje na ten nejhlubší problém nejenom římské církve, nejenom Říma, nejenom římského impéria před 2000 lety, ale i na náš nejhlubší problém, který přetrval i těch 2000 let a je pořád stejný a pořád důležitý. Ta nejzákladnější potřeba člověka je pochopit to evangelium. Nejenom co to je obecně, o tom, že nějaký Ježíš přišel, o tom, že zemřel na kříži, žil asi dobrý život. Dobře, ano, je důležité porozumět tomu, co to evangelium je, ale proč to je, proč Ježíš přišel, proč zemřel. Že to nebyl jenom moudrý člověk, dobrý člověk, ale že to byl syn Boží. A že to je Boží evangelium, že je Boží plán pro naši záchranu. Jediná možná cesta ven. Minule jsme o tom mluvili víc, o hříšnosti, o hříšné podstatě člověka. Mluvili jsme o Římanům, o 3. kapitoli, 23. verš a dál. O tom právě, že každý z nás je hříšný a každý je daleko od Boží slávy. Takže nepohrdejme tou římskou církví, nepohrdejme tou společností, neříkejme si, o, my jsme lepší než oni, ale co se od nich můžeme naučit. Také není to, že ty věci, jako politika, finance, válečné konflikty, že to není důležité, je to určitě důležité, ale právě pochopení toho, kde ten problém je, že ten problém je právě v hříchu, z toho pak pramení i řešení těch ostatních problémů, kterým čelila nejenom tehdejší církev, ale i my. Kniha Římanům je opravdu velmi, velmi hluboká kniha. Když se teda přesuneme do knihy Římanům, je to v Novém zákoně, hned do první kapitoly, tak tam také dneska začneme. Zase, abych uvedl nějaký kontext tomu, uděláme krok zpátky, podíváme se na to, kde leží kniha Římanům v Bibli a proč zrovna tady je kniha Římanům. Je to v Novém zákoně, po příchodu starý a nový zákon je rozdělen právě příchodem Krista. Pak máme evangelia podle Matouše, Marka, Lukáše a Jana, které právě ze svých úhlů pohledů popisují život Krista. Pak máme skutky, pátá kniha Nového zákona, která mluví o tom, co se dělo po tom, co Kristus zemřel a vstal z mrtvých. Mluví o prvních činech, o skutcích těch apoštolů, těch lidí, kteří skutečně byli ještě v kontaktu s Kristem. Co se dělo potom, kdy Kristus zemřel a vstal z mrtvých. Pak první knihou, kterou máme, je právě list Římanům. Není to kvůli tomu, že by to Pavel napsal, že to je chronologicky seřazené a napsal list Římanům jako první. Není to kvůli tomu. Zajímavé je, že to je až asi šestá kniha, kterou Pavel napsal. On napsal několik knih, několik listů a list Římanům je až šestý z těch knih, kterou napsal. Proč to tady ale je?
je právě proto, že po těch skutcích, po knize skutcích vznikají první sbory a Pavel jim píše, nebo tady je list Římanům právě proto, že to je to nejdůležitější, co potřebuje, aby pochopili. A toho se týká list Římanům. Není to, že by ostatní knihy, ostatní epištoly, listy od Pavla nebyly důležité. Oni jsou také velmi důležité, ale list Římanům se nejvíc a nejhlouběji zabývá právě evangeliem. Ostatní listy pak na to navazují nebo se zaměřují na konkrétnější věci, kterými si ta církev prochází a jsou taky velmi, velmi důležité. Ale list Římanům je tady proto, že je to to nejdůležitější, co potřebují v té církvi pochopit. Dostáváme se teda konečně do listu Římanům a do prvního verše přečtem si ten úvod, který tu máme, prvních 7 veršů, a pak si to přiblížíme. Takže list Římanům, prvních 7 veršů. Pavel, otrok Krista Ježíše, povolaný apoštol, oddělený pro Boží evangelium, které Bůh předem zaslíbil skrze své proroky ve svatých písmech. Evangelium o jeho synu, jež povstal podle těla z potomstva Davidova a podle Ducha svatosti byl vzkříšen z mrtvých, ustanoven za Syna Božího v moci. Evangelium o Ježíši Kristu, našem Pánu, skrze něho jsme přijali milost a apoštolské poslání k poslušnosti víry pro jeho jméno mezi všemi národy. Mezi nimiž jste i vy povolání Ježíše Krista, všem těm, kdo jsou v Římě, milovaným, Božím, povolaným, svatým. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Zase obecně, jak lidé psali dopisy v té době, bylo často tak, že na začátku hned uvedli, já píšu tobě. Má to i své výhody, protože tady Pavel říká často své dopisy, nebo snad vždycky začíná své listy, své dopisy, říká Pavel k církvi v Korintu, v Galácii, nevím teď přesně, jak to tam je, ale začíná právě tím, kdo komu píše. Není to tak, jako to máme my dneska, že občas začneme číst dopis a řekne si, kdo to vůbec vlastně píše. A musíme se podívat na konec dopisu, na konec pohledu, abychom zjistili, kdo to vlastně píše, protože to nemusí vždy být zřejmé. Takže Pavel také v tom způsobu, jakým byly psané dopisy, listy, v té době pokračuje a říká Pavel a píše někomu. Tohle je jeden z nejdelších úvodů, který vůbec má do nějaké své knihy, do nějakého svého listu. Většinou to je právě Pavel, komu hned píše. Ale tady je těch prvních 7 veršů oddělených právě, protože jsou jako úvod. Pavel a pak až v 7. verši se dočítáme všem těm, kdo jsou v Římě milovaným, Božím povolaným, svatým. Takže až v 7. verši je, komu to vlastně píše. Takže to je jeden z nejdelších úvodů, který Pavel napsal. A takže se tu rozepsal. Ale právě už v tom úvodu opakuje znovu a znovu to, co je důležité. Pak vlastně, když bychom projeli celou první kapitolu, tak je znovu a znovu opakováno evangelium, evangelium, evangelium. A tady jenom v tom úvodu, už je to v prvním, ve třetím verši, ve čtvrtém verši, znovu a znovu opakuje evangelium, evangelium, evangelium. A to je, proč píše. Dneska jsem si připravil jenom první verš. Budem strávit zbytek dnešního zamýšlení, dnešního kázání jenom nad prvním veršem. To je jenom ukázka toho, jak opravdu je hluboká ta knížka. A jak hutná je.
jak hutná je celá Bible, nejenom list Římanům, nejen list někomu, komu Pavel píše, ale i Římanům. A opravdu to je důkaz toho, jak hluboká a jak moudrá Bible je. Na začátku máme hned představení autora. Pavel a tak dále, otrok Ježíše Krista. Kdo to je Pavel? Zase uděláme krok zpátky, podíváme se na celou mapu, na kontext, kdo to Pavel je. Pavel nebyl vždycky Pavel. Pavel dřív byl Saul z Tarzu. Jeho jedna z prvních zmínek, nebo snad první zmínka, kterou o Pavlu máme, o Pavlu, o Saulovi, je ve Skutcích v 7. kapitole, kde dojde k ukamenování Štěpána. Skutky 7. kapitola je celá věnovaná tomu, kdy je právě Štěpán zatknutý, neprávem odsouzený. Je obdivuhodné, jak on je schopný sám sebe obhájit z fleku. Opravdu je to příkladné, jak sám sebe Štěpán obhájí, ale je neprávem odsouzen a ukamenován. A právě tam je první zmínka o Saulovi. Oni, když ti lidé kamenují Štěpána, tak si sundají plášť, aby se mohli víc rozpřáhnout, aby mohli ještě způsobit větší škodu těmi kameny a odkládají své pláště na zem a hlídá je právě Saul z Tarzu. Co je zajímavé, je, že v tu chvíli jsou všichni v šoku v té církvi a nemůžeme se jim divit, protože jeden z jejich nejlepších kolegů, jeden další apoštol, umírá a zdá se, jakoby něco, jakoby to ztrácelo smysl. Ale Bůh, přestože se děje tohleto, tak v tu chvíli není konec. Přestože jsou všichni obráceni tím směrem, že chtějí ukamenovat Štěpána, tak za jejich zády je právě Saul, který to všechno podporuje, který také pronásleduje věřící křesťany, hranou církev. Ale právě v něm má Bůh své pokračování. Má Bůh taky svůj velký plán. Pavel je tady, nebo Saul, je nejméně pravděpodobný autor nebo člověk, o kterém bychom v tu chvíli mohli říct, že napíše nějaký takovýhle list. Pronásleduje věřící, stojí právě při tom a přihlíží, když jsou kamenovány, když jsou pronásledovány. A pak se o něm dál dočítáme ve Skutcích v 9. kapitole, jenom o 2 kapitoly dál, kdy on potom, co je Štěpán ukamenován, tak je na cestě právě z dopisy, z příkazy, s oficiálními dopisy na zajetí a odsouzení věřících lidí. A po té cestě je srazen na zem velkým světlem a je to právě Ježíš, kdo si ho povolává a říká mu: stůj, co děláš? Nedělej to. On zastaví v tu chvíli, v tom okamžiku, to působení, ten ničivý účinek, kterým Pavel nebo Saul v té době je, a úplně otočí jeho život. Povolává si ho jako jednoho ze svých apoštolů, jako jeden ze svých z jeho učedníků. Nejenom, že se změní úplně životní směr Pavla, Saula, změní se právě i jeho jméno. Už to není Saul, už je to Pavel. O tom všem je pak blíž popsáno v 9. kapitole ve Skutcích, pak pokračování, co Pavel dělá. Pavel pak cestuje, zakládá nové sbory, zakládá nové církve, a jedna z těch církví, kterou zakládá, je právě i, a teď se nejsem jistý, jestli o ní založil, ale navštívil církev v Římě. A potom, když se k ním nemůže vrátit, když s nimi nemůže být, tak jim právě píše tento list. Píše jim list Římanům. A tam se nacházíme i my dneska. Bůh tedy vzal někoho nejméně pravděpodobného,
aby jemu sloužil, aby skrze něho udělal velkou, velkou věc. A i to může být příklad pro nás. My si můžeme říct, kdo jsem já. Já jsem nejmíň schopný, já jsem nejmíň udatný, já se bojím, mám strach, jsem sám. Ale i nás si Bůh může použít. Když vidíme, jak Bůh si použil Pavla, člověka, který nejenom, že by se bál, nebo že by byl sám, on byl úplně na opačné straně toho spektra lidí, koho bychom řekli, že si Bůh vybere. Nechci zacházet ještě hloubš, ale musíme to se také posunout dál. Pavel, a co řekne dál, otrok Ježíše Krista. Otrok? Co znamená otrok? Zase je důležité, zase oddálíme se, posunuli jsme se o jedno slovíčko, ale podíváme se na to, co to znamená otrok, proč to tam napsal. Je to skutečně správný překlad, některé překlady mají služebník napsáno, správný překlad je skutečně slovo otrok. Možná důvod pro to, což určitě je důvod, proč se na to díváme, tak jakože otrok, je právě proto, že si představíme pod tím slovem otrok to, co se událo například v Americe, kdy otroci byli zneužíváni, kdy byli ta spodina lidstva, kdy máme špatné vzpomínky, špatný obraz toho, co to je otrok, že to skutečně je zneužívání těch lidí pro otročinu. Otrok je teda správně, ale není to v tom smyslu otroku, které si vybavíme, které známe. Co to otrok znamenalo v té době spíš, je, že jeho život toho otroka patřil tomu jeho pánu. On byl oddaný tomu, komu sloužil. On důvěřuje svému pánu a ten pán naopak se postará, stará se o toho svého otroka, toho svého sluhu. Někdy to bylo jenom dočasné, že ten otrok byl nemohl například splatit dluh a jenom dočasně byl ve službách někoho několik let a někdy to bylo po zbytek života. Ale nebylo to tak, že by ten pán utlačoval toho svého otroka nebo ho zneužíval. Naopak, on se o něj staral a ten otrok byl oddaný svým životem právě tomu svému pánu. A celou knihu o tom napsal jeden kazatel v Americe, John MacArthur, napsal celou knihu, která se jmenuje Otrok a popisuje tam i toto. A Pavel tomu rozumí. Pavel právě proto používá to slovo otrok, protože on svým životem je oddaný pánu. To, co pán řekne, jako byl na té cestě, kdy ho Ježíš zastavil, Pavla, tak v tu chvíli se stává otrokem, služebníkem, oddaným pánu Ježíši Kristu. A tím i pokračuje pak Pavel otrok, ne kohokoliv, ale Pavel otrok, nebo Pavel oddaný Krista Ježíše. Říká, komu slouží, komu patří jeho život. Je to povolaný apoštol, říká dál, povolaný apoštol právě Ježíšem Kristem. To, kdy a jak byl povolán, už jsem zmiňoval ze skutků z 9. kapitoly. A apoštol právě byl člověk, který měl přímý kontakt ještě s Kristem. Pavel byl jeden z posledních, kterým se Kristus ještě zjevil a právě proto je povolaný apoštol. Měl přímé zjevení od Boha. Takže tím se nazývá, tím se představuje, to říká Pavel, to jsem já. Já jsem Pavel. Nemazí se s tím, neříká o milovaní v nějaké církvi.
Říká bum, bum, bum. Pavel, otrok Krista Ježíše, povolaný apoštol. A to neříká jenom, aby uvedl, kdo je, ale aby i uvedl kontext té autority, proč k ním promlouvá a jak k ním promlouvá. Není to Pavel, otrok nějakého filozofa, nějakého mudrce, radím vám tady nějaké dobré věci do života. On říká, já jsem Pavel, služebník Krista Ježíše, toho nejvyššího. Toho, proč vy vůbec jste jako církev, proč to, kým vy jste, to, na kom si vy zakládáte. Z té autority toho člověka vám píšu. A je oddělený, oddělený pro Boží evangelium. To říká to zase, aby uvedl kontext tomu, že možná mě někteří znáte jako od předtím a víte, že můj život byl oddaný něčemu, něco jsem se svým životem dělal, ale ne, teď můj život je oddělený pro Boží evangelium. To, co teď dělám se svým životem, je zaměřené na to, zaměřené na to šířit evangelium. Můj život, podstata toho, co teď dělám, je sloužit Pánu skrze to, že šířím evangelium. Evangelium teda, už v tom prvním verši, oddělený pro Boží evangelium. To slovo, správný překlad toho je dobrá zpráva. A je to skutečně dobrá zpráva, právě protože se to týká toho našeho nejhlubšího problému. A to, že to není jenom fakt, že to tak je, ale právě je dobrá zpráva, že je východisko. Minule jsme mluvili o tom ještě mnohem víc, o tom, že každý z nás je stvořen k Božímu obrazu, ať jsme muž nebo žena, ať už jsme jakékoliv pleti, jakékoliv politická příslušnost, nebo ať už kýmkoliv jsme, tak jsme stvořeni v Božím obrazu. Ale každý z nás je také hříšný. Každý z nás je v nepřátelství s Bohem. Bůh, tak jak jsme, tím, že jsme hříšní, tím, že jsme daleko od Boha, tak nemůžeme být s Pánem. Bůh není takový, nemůžeme být ve společenství s tím zamýšleným původním společenství s Pánem bez toho, abychom se vypořádali s naším hříchem. Například 1. Janova 1.5 říká, že Bůh je světlo a není v něm žádná tma. Není v něm žádný hřích. On je dokonalý ve svém bytí. Skrze evangelium nejenom poznáváme, že je dobrá zpráva, ale vidíme také ten kontrast, jaký kontrast je právě mezi námi a mezi Bohem. Je to dobrá zpráva, není to jakákoliv dobrá zpráva, o které Pavel píše, ale je to Boží evangelium. Je to Bohem daná cesta, jediné východisko, které je. A na tom pak zakládá zbytek té knihy. Na tom také pak zakládá tu nejdůležitější zprávu, tu nejpodstatnější zprávu, kterou té církvi může říct. Není to jenom jakákoliv dobrá zpráva. Není to jenom jedna z dobrých zpráv, ale je to ta jediná dobrá zpráva, kterou píše nejenom církvi v Římě, ale i nám. Tím jsme dokončili první verš. Příště se zase posuneme o kousek dál, ale i to sloužilo pro to, abych přiblížil, doufám, že to naplnilo svůj účel, právě toho, abych přiblížil nebo vyjasnil tu celkovou mapu toho, kde se nacházíme, kdo je Pavel, kde je Řím, a o čem jim píše a proč hlavně proč je to
tak důležité pro nás. Nejenom teda kniha Římanům, ano, kniha Římanům, ale proč řešíme evangelium? Proč? Protože si na tom zakládáme. Proč? Protože mít pevný a dobrý základ, mít pochopení pro to, na čem zakládám svůj život, určuje všechno ostatní pak. Jak se rozhodujeme, koho si vezmeme, jak trávíme svůj život, jak směřujeme svůj život, jak se vypořádáme s obdobím, kdy nejde všechno podle plánu, kdy se zdá, že se nám nedaří, rozpadá se nám život. I to se může stát. Bible neříká, tvůj život po tom, co uvěříš, bude dokonalý, všechno bude v pořádku, neříká naopak. Říká, přijdou těžká období. Ale jediné, co je stejné včera, dnes i na věky, je Bůh, je Ježíš, je ta dobrá zpráva, evangelia. Tím bych také chtěl skončit. A příště se zase můžeme posunout v té knize Římanům. Amen.